Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera v Evena manažeru 22 za McLaren F1 tým. Za mladou, statečnou bojující dvojící Roman Staněk, David Schumacher. A v Jeddah v minulém závodě jsme senzačně dostáhli zásluhou Romana Staňka na první body v sezóně. Fantastický výkon ale od obou jezdců, myslím, že oba zamakali výtečně. No a na další závod, kterou bude velká cena Austrálie v Albert Parku, bude mít na voze upgrade i David Schumacher, ty nové bočnice, které měl v Jeddah už Roman, tak budou mít na voze teďka oba, takže to je velice dobrá zpráva. No a uvidíme, jak nám to půjde. Všechny vás tady vítám, zdravím, díky předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit. No a pojďme na to. Takže jak vidíte, 11 dnů nás dělí od další velké ceny. Tady, jak to vypadá v průběžném pořadí, Leclerc, Sainz, Norris, Verstappen, Gasly. Roman Staněk 11. místo, 4 bodíky. Zbytek jezdců bez bodu. Ferrari, Red Bull, Alpine, první trojička. My jsme se posunuli díky prvním bodům na 7. místo. Tady také vidíme, že Roman má vývojový bodík, kam mu to šoupnout. Určitě bude třeba zapracovat na práci s pneumatikama, ale pojďme teďka ještě zvýšit ten kontrol, který je klíčový pro to, aby jezdec nedělal příliš mnoho chyb, a potřebujeme to dostat co nejvýše. A Roman nám stále postupně roste a Jack Crawford zatím bez bodíku. Co se týče vývoje vozu, tak tady jsou naše současné projekty. Nejdříve bude dokončené přední křídlo, no oboje současně, přední i zadní křídlo, 13 dnů, to je krátce po Austrálii. To znamená, že podle toho, jak dlouho budeme mít na další závod, mohli bychom mít už na ten další závod aspoň něco z toho hotovo. Takže to by bylo super, no a potom 37 dnů podlaha nová, než se potom pustíme do nějakých dalších upgradeů. Vidíme, co si přiveze třeba naše konkurence do Austrálie, jestli už něco budou mít nebo ne. Máme 13 milionů na kontě. Já jsem říkal, že bychom chtěli našetřit 17, abychom mohli upgradeovat ten větrný tunel nebo některé ty části továrny tady. Tohle teď pro nás nehraje úplně velkou roli. Tyto části továrny nebo našeho zázemí, to můžeme opravit až časem. Teď to není pro nás nic zásadního, jsou to věci, které prostě nehrají krátkodobého hlediska vliv nějaký. Takže tohle je pro nás zásadní. Větrný tunel, 17 mega nebo 4 mega opravy, 6 mega opravy nebo 17 mega a ten simulátor zavěšení, a tady podobně je na tom ten Car Park Test Center, postupně na tom bude makat, tady už se nám pracuje na opravách továrny, zrychlí se nám výroba a kapacita projektu, myslím, také mírně zvednutá. No a tady to vidíte, naše bočnice, už jich máme více kusů, zatím pouze dvojka na voze číslo 1, nyní tedy nainstalujeme nové bočnice i Davidovi na vůz a už máme i jeden kus navíc, takže výborně. Další přísun peněz. Krátce před odletem do Austrálie máme na kontě 21 milionů, čili už na to vletíme. Dáme upgradeovat ten větrný tunel. Pořád ještě nějaké peníze budeme mít pro případ nouze. 98 dnů, no. Je to pochopitelně dost, ale myslím, že se to vyplatí, takže to tam foukneme. Champion Lambia se má vývojový bodík, pojďme mu ho dát do feedbacku na tréninky. Bodík má také Simone Resta, tak například, myslím, že teďka budeme dělat častý asi, takže pojďme na čas. Welcome to Melbourne for a weekend of fierce competition. We're a stone's throw from the beach here at the Albert Park Circuit. It might be party mood in the grandstands, but in the paddock, expectations and tensions are high. Tady předpověď počasí na závodní víkend a vypadá to, že se to obejde v Austrálii bez deště. Budeme mít zataženo v neděli i v pátek, ale vypadá to, že asi bez deště. No dámy a pánové, 17. 18. místo před koncem první části kvalifikace. Nové čerstvé pneumatiky, druhý pokus. Zelené sektory obou našich jezdců, David Schumacher bude jako první v cíli. A
Nezlepšil se, zdá se. Roman Staněk a jeho příležitost dostat náš tým z Q1 dále. Je to tam dost vyrovnané, Williamsy se zlepšili. A Roman Staněk také, tak ten posouvá náš tým o pětku předu. Co Albon a Stroll uvidíme. Albon se zlepšil o tisícinu, snad jestli jsem viděl dobře. A Stroll bude v cíli nyní. A Stroll se ani nezlepšil, tak to je paráda, bohužel. Davidovi ta kvalifikace nevyšla, ten druhý pokus nebyl dobrý v jeho podání na čerstvých pneumatikách a tak těsně, ale přesto poslední a Roman nás opět posouvá do Q2. Takže potenciál tam je, Verstappen byl nejrychlejší, končí tady Albon, Giovinazzi, Stroll a oba Schumacherové na 19. a 20. pozici. No a dámy a pánové, tohle musí být velké zlepšení od Romana. Bohužel ho Magnussen výrazně zbrzdil v jeho prvním pokusu, teď čerstvé pneumatiky, zelený první, druhý sektor, ale ta ztráta je obrovská, dokáže to Roman vylepšit, aby získal nějakou tu pozici a získává zatím. Je jisté, že bude alespoň před Joeem a pokud se nezlepší Tsunoda, tak by mohl být 13., což by bylo fantastické. Tsunodák je v cíli a půjde ku předu, ale pouze před Joea o tisícinu. Roman zůstává 13., tak to je myslím paráda. Na postup do Q3 to pochopitelně ještě není, ale opět velice dobrý kvalifikační výsledek od Romana Staňka. Dobrá práce a solidní pozice pro start. Verstappen pokračuje velice dobře. Zatím většinou se vepředu pohybovalo Ferrari, ale teďka Verstappen. Uvidíme, co ta rozhodující část kvalifikace. Tak dámy a pánové, jsme připraveni na další závod. Podle opotřebení pneumatik to vypadá, že jednak asi nepřijdou ku slovu červené pneumatiky. Já také to nevidím na jednu zastávkovou strategii, alespoň naši jezdci, náš vůz to nezvládne, pokud se nestane nic šíleného. Takže dvouzastávková strategie s použitím žluté a bílé. A pro Davida ze zadních pozic musíme zkusit něco odlišného. Zkusíme mu dát první bílý stint a potom dva rychle na měkčí sadě. Roman začne na žluté, skončí na žluté, střed bílá. Takže vše připraveno. Pojďme tím, že si můžeme, myslím, dovolit zatlačit trošku více na ty pneumatiky, tak na start to alespoň dát na chvíli a jdeme na to. Uvidíme, jak to vyjde. Tentokrát Aston Martin, safety car pro velkou cenu Austrálie. Tady už pohled na naše borce. Schumi bude startovat z poslední příčky, může jedině vzoru, nemá co ztratit. Roman za to ovšem velice vysoko, takže uvidíme, co se tam bude vepředu dít. Pojďme na to, skočíme do akce. Red Bulli v první řadě, Ferrari druhá řada. Tak je to tady, dámy a pánové, světla zasla, závod byl odstartován. A držme palce našim ochům, ať jim vyjde start co nejlépe, David to tam sleduje zpozdálí. Roman se ale posunul na 12. příčku, udrží si to, neudrží. Opět souboj z Hasy, jak jsme si zvykli, a tady pozor, nějaký totální pruser. Kompletně se tam zaštosovalo celé to pole, Roman tam výrazně zpomalil a ztratil tam teď dost času, ale nakonec se to ještě sjede celá ta skupinka. To byla zvláštní situace, bohužel Roman se propadl tady na 14. pozici za Tsunodu, což je taková pojízdná šikana, přes kterou se prostě nedá dostat, už jsme si to ověřili v minulosti tak 100x. Takže bude těžké jej předjet a zdolat. Jak jsou na tom ostatní s pneumatikama, polovina žluté, polovina bílé zhruba. Takže uvidíme. David tedy vzadu za oběma Aston Martiny, bratranci na posledních dvou pozicích, tak uvidíme, jak dlouho to vydrží. Roman tady neúplně dobrý start, propadl se, nejprve získal jednu pozici, ale následoval propad dolů a pozice naopak ztracené spíše. Teď tady ještě ale získá pozici možná zpět, málem se dostal před Tsunodu, pojďme zkusit pomoci baterií.
tady dlouhatanský had a vláček. To bylo zbytečné, tady v těch úvodních kolech jezdci nepředjíždějí na těch rovinkách a drží se jeden za druhým. Zbytečně tam plýtvat tu baterii, až po čase se to začne trošičku rozjíždět a oživí se to mírně. David zatím stále na poslední pozici. Chvíli jim ještě necháme ten agresiv, ale potom už to skrouhneme. Rezervu máme dostatečnou, takže nemusíme se toho úplně bát, jak vidíte. Ale zatím to nic moc k ničemu nevede, ale musíme vyždímat Romanovi baterii. Ten se musí dostat přes Tsunodu, protože tohle je prostě tradiční pruser každého našeho závodu. Už se tam vytváří obrovská díra před Tsunodou. Všichni nám ujedou, ale přes něj se prostě dostat nejde. Takže musíme do toho dát úplně všechno a pokusit se. Nevíde to ani tentokrát, to snad prostě není možné. To člověk může rovnou odpískat ten závod, jakmile se dostane za Tsunodu v téhle hře, protože to je prostě neuvěřitelné. David v těsném závěsu za svým bratrancem. No a co teď? Půjde to teď? Zkusí to Roman? Vypadá to, že neskusí. Budeme mít povoleno DRS, Tsunoda už ho mít nebude, tak snad to bude šance, alespoň drobná. Tohle bude zásadní, protože tady se ta celá skupinka od nás odtrhne. A na Tsunodu zatím nelze nalézt žádný recept. David také zaseknut za Mikem Schumacherem. Myslím, že už může dát standard. Palivo už také může dát na balance a s Davidem se pokusíme šetřit. Staněk teďka musí tlačit na pilu, co jen může. Zkouší to zleva zprava, ale není prostě kudy. Co teď? Teď to vypadá, že by tady mohl mít trošku lepší rychlost. Ne, Tsunoda opět je na tom lépe. Zkusíme v dalších DRS zónách baterie naplno klidně vyždímat celou, protože tady tohle ovlivní celý závod. Podívejte se na tu díru, která se tam už vytvořila, pošli to tam na brzdy. Vystřel ho z trati, výborně. Povedlo se, ale teďka Staněk bude bez DRSka. Pokud to tam nějak brutálně nepošle na brzdy, ano, jsme nad sekundu. Z toho nebude DRS, i když záleží doba ta detekční zóna, ne, bohužel z toho nebude ani kulové. Tsunoda nesmí teď získat tu pozici zpátky. A zůstaneme před ním a teďka vyždímat zbytek baterie, abychom se docvakli za Okona do jeho DRSka, což nevypadá moc nadějně, tady je vlastně další DRS zóna a tady do toho Tsunoda znovu půjde, někdo se nám tam roztáčí a je to někdo zepředu. Verstappen v problémech, Sainz v problémech, jezdci zepředu se tam rozsekali. Tak to je masakr, co se nám tam stalo vepředu, to byl boj o první místo. A to byl těsný souboj, bok po boku tam šli do té zatáčky, mírný kontakt a oba se vysekali a propadají se na poslední pozici, vypadá to, že Sainz to odnesl hůře a Roman teď už bez baterie, ale v DRSku za Vettelem. Zkusme mu baterii trošku získat. No ano, Schumacher předjel Verstappena, protože Verstappen se vysekal, to fakt nepotřebujeme vidět znovu ten replay. Vettel možná taky nějak utrpěl trošku. Ještě je tam Ocon, jehož DRSko budeme potřebovat, takže musím dávat pozor na to šetření té baterie. Schumacher... Dejme mu teď na rovinku baterii a push. A Roman je kde? Tlačí na něj Vettel, před ním Ocon s Magnusenem. A do... Oh, Roman Staněk, nejrychlejší kolo závodu. Tak teďka tlačí na ty pneumatiky asi více, než by bylo zdrávo a na to palivo. Dali jsme do toho všechno, ale zároveň četříme baterii, to je pěkné. A je tu pitstop, to budou ty opravy asi. Projezce řepředu, no a Red Bull versus Ferrari, bitva pokračuje na čele, tentokrát Norris Leclerc. A náš bývalý jezdec zatím na čele. Magnusen v souboji s Okonem, což
pomáhá Romanovi se i s šetřením držet za nimi, ale teďka už to musí vypnout. Pošetřili jsme docela pěkně. David se stále nemůže dostat přes Mika. Ale má bílé pneumatiky. Ponechme mu zatím tu baterii. Budeme s ním více tlačit na těch žlutých potom. Teďka na těch bílých, ať se hlavně drží. A co tedy Roman? Dejme mu balans, teďka je v tom vláčku už v pohodě a standard a uvidíme, jak to půjde. Jestli dokáže s DRSkem na žluté vše udržet tempo a udržet krok. 60 kol před námi. Teď to bude důležité, mrkněme na to, jak se to tam vyvíjí vepředu před námi. A za námi Vettel 11. Ocon 9. s Magnusenem. Roman má opět rozjetý velice dobrý závod. Výborně, výborně. Jen tak dále. Joe Stroll 14.15. Verstappen, ten ani do boxu nejel, ten pouze ztratil. Sainz ztratil mohutně a přezul na bílou sadu. David tlačí na Aston Martin, za chvilku bude mít dole za sebou Maxe Verstappena. To úplně nechcete. Tak uvidíme, co z toho. Baterie pro Davida. DRSko, ale pomáhají si teďka ty Aston Martiny tím DRSkem. Takže se nedaří tu pozici získat. Aston Martiny mají ale také bílé pneumatiky, takže jsou na tom stejně jako my, respektive lépe, protože šetří ty pneumatiky lépe. Takže prozatím pokračujeme takto. Tady 10. Staněk v téhle čtyřčlenné skupince. Mělo by to v pohodě na ten normální režim stačit. Safety car, safety car, safety car, safety car, bouračka, pit stopy. Krátce před pit windou Mika Schumachera, bohužel teda Mika Schumachera, co to melu, Romana Staňka. O pár metrů nám to nevyšlo a jsme v prdeli. Všichni ostatní toho kolem nás využívají, Gasly, Perez, Albon, Verstappen, David, ten má jak tu strategii vlastně. Tomu tohle nepomůže, bych řekl. Že nemáme žádnou druhou sadu bílých. A když teď dáš žluté, tak nevydrží absolutně do cíle, takže... Takže... Jako... Teoreticky... Jako, může dát červené prostě, protože jako on nemá co ztratit, pod safety carem se stejně dotáhne za zbytek, akorát prostě místo bílých bude na červených, ten nemá jako pozice co ztrácet, takže já myslím, že ho můžeme Schumachera do boxu poslat na tu červenou a prostě pak stejně do boxu pojedeme na žluté, anebo ho dát na žlutou a... Pojďme ho rád na červenou a uvidí se. Zajď tady, o ty vole, aha, on je taky, ale za... A když pojede do boxu v příštím kole, tak už to nestihneme. Podle mě. Kde je safety car? Kde je Leclerc? Je Leclerc za safety carem? Pojďme přepnout kameru. Safety car Leclerca nestihl. Takže možná... Jako Roman musí stejně do boxu, takže to je prostě úplně jedno. Takže Romanovi pitstop musíme taky nastavit. Ten nazuje na bílé. Cože? Penalist? Cože? Aha, no mě to nedošlo, já jsem si uvědomil, jo, safety car, bouračka, něco se děje, ale bohužel to je náš jezdec, který... se rozsekal někde a způsobil problém, má tu penalizaci a musíme vyměnit i přední křídlo a je po závodě asi. Tak... Toho jsem si nevšiml. To jsem si ani neuvědomil. Ano, vidíme, že se propadl masivně. To mi vůbec nedočvaklo. Sestřel Okona aspoň, tak máme o soupeře méně. A...
Schumacher nemá nazuté... Cože? Má přezouvat na červené a tady to ukazuje, že nepřezouvá na nic, no budíš. Tak se pojďme podívat, co to Roman vyvedl. Oh! Oh, tak to měl Ocon velkou smůlu, to měl Ocon velkou smůlu, protože toho trefil na poslední chvíli, ale trefil. Dámy a pánové, musel jsem zrušit Schumacherovi pitstop, protože je kousíček za Romanem Staňkem a Roman Staněk bude v boxech stát 5 vteřin s penalizací, potom dalších zhruba 5 vteřin výměna křídla, takže tam David by brutálně ztratil a propadl by se za všechny tyto jezdce, takže ti jsou na bílých čerstvých Schumiho bílé, ty vole, já jsem úplně teďka to podělal všechno, že ani nešetřím. Teď se semlilo tolik věcí, že jsem to nějak všechno nezvládl ukočírovat, ale Schumi teď zůstane na trati. Vidíme, že to jsou pitstopy na bílé pneumatiky. A tady taky ještě nějaké opravy či problémy u Leclerca. Staněk v boxech. S ním celá řada dalších borců. David Schumacher by se měl posunout. Tady je ta penalizace, která se odpikává. A teď teprve pneu a ještě opravy křídla, které nevidíme vizuálně. Ale jak vidíte, ten pitstop trvá dlouho a Roman půjde úplně vzadu, zatímco David se tady posunul do top 10. Dámy a pánové, posledních pár zatáček, safety car zajel do boxu a Valtteri Bottas znovu zahájil tento závod. Má 61% žlutých pneumatik, opět se nám pod zelenými vlajkami závodí Vettel druhý, Tsunoda třetí, Zhou čtvrtý. Proházelo se nám to pořadí, David Schumacher na 10. příčce. A jeho pitstop teprve čeká, budu muset zase přepracovat tu strategii, ale po chvíli teďka uvidíme, co se bude dít. Tady Roman má ještě nějaké další poškození, bohužel má. Šasi je poškozené, takže celý tenhle závod už nebude mít dobré tempo. Těžko říct, jak moc to ovlivní jeho výkon, momentálně 18. a už to moc nadějně nevypadá, takže uvidíme. Ale shit happens, jak se říká. Tak to v F1 někdy chodí a celý závod ještě před náma, stát se může cokoliv. Vidíme, jaké David bude mít tempo, minimálně Schumacher s Giovinacim by se měl držet. Pneumatiky mají v podobném stavu, takže by to mělo být OK. Pojďme si to přepnout na časy a pojďme předělat Schumimu tu strategii zase zpátky. Valtteri Bottas vyjíždí z boxu, propadl se celým startovním polem níže, ten nebyl pod safety carem v boxech, podobná situace a podobný osud čeká několik dalších jezdců. Jeden z nich i David Schumacher, kterého pit stop se blíží, ale díky safety caru samozřejmě si můžeme dovolit prodloužit ten stint a potom si třeba dovolit možná dát i červenou na poslední stint. Uvidíme, kolik toho vydržíme, zatím jsme tady ve vláčku. Roman Staněk tady válčí s Albonem, několikrát si vyměnili pozici, ale nedokáže se přes něj dostat nějak trvale, Sainz je už za nimi, také se do toho přimíchá, tak uvidíme, jak to půjde dále. David se tady drží v téhle skupince, teďka už mu možná můžeme dát tlačení pryč, s DRSkem by se mohl držet. Perez mu předtím ujížděl, uvidíme, teď by to mohlo být OK, vypadá to, že tam Stroll zamířil také do boxu. Další jezdec tedy v čudu a propadne se až za Romana Staňka. Ten by měl postupně nějaké ty příčky získat zpátky. V podstatě mu jakoby to vyšlo ještě dobře, protože tu opravu a tu penalizaci si odpíkal pod safety carem, takže jakoby mnohem lepší situace než za plné palby, za plné jízdy. 9. 16. místo pro naše jezdce. Staněk stále za Albonem, kterého nemůžou zdolat ani on, ani Sainz. Teď tam přichází ten útok, ale nebude definitivní. Albon jede skvěle a teď možná Roman Staněk se tam udržel v té sérii těch závěrečných zatáček a nakonec do první zatáčky ještě další pokus, ale Albon jede jako ďábel. Krásná bitva, kterou tady sledujeme, ale bohužel
Ztrácíme čas před námi. Tam je Haas nějaký. A Staněk už tady před Albonem definitivně tak nakonec tu dlouhou bitvu dotáhl do úspěšného konce. Teď ale musí zabrat David Schumacher, protože mu ujíždí Mick Schumacher, jeho bratranec, z DRS dosahu. Takže na to musí dupnout totálně. A uvidíme. Pneumatiky pořád ještě OK. Můžeme už teoreticky dát agresiv. Stejně to na tu červenou asi neprotáhneme, ale uvidíme. Teďka v téhle situaci už ten overcut klidně můžeme zkusit naplno a uvidíme, ale bez baterie ideálně, jenom push. A možná když tak agresivá ještě pár kol, uvidíme. Roman Staněk 15. tedy, před ním Kevin Magnussen a celá řada dalších jezdců, kteří jsou, ha, všichni! Až Zhou na druhém místě ztrácí 3 vteřiny na Vettla, jinak jsou všichni v dlouhatánském vláčku. Tak to je teďka masakr, špatná zpráva pro Davida, protože jeho pitstop se blíží. A tady už nám vypadla úplně ta strategie díky tomu, jak jsme to drželi dlouho. Ten stint, ale pomohl safety car. Pokus zatlačit s Romanem. Dostat se o nějakou tu pozici kupředu. David taktéž tlačí a teďka je optimální kolo pro jeho pitstop. Upravil jsem mu strategii, dokázali jsme ten stint díky tomu safety caru prodloužit natolik, že by nám to mělo vyjít i na červenou sadu. Na to, aby nám žlutá vydržela do cíle, není šance. Tam už to prostě nepůjde prodloužit natolik, abychom mohli stavit jenom jednu. Teoreticky, já když se podíváme, dali bychom novou strategii, zrušili bychom ten poslední stint, tak... Už to nejde? To nejde předělat? Teď nemám nastavený pit stop. Nechápu, proč nejde ta strategie nějak změnit. Dobře, vytvoříme novou úplně. Nejde to. Nechápu, hra mi nechce dovolit se podívat. No. Takhle, kdybychom ten pit stop odsunuli ještě, bychom potřebovali tak 5, 6, 7, 8 dalších kol. 8 dalších kol bychom minimálně potřebovali a to už teda nevím. Jsme na tom jak s těma pneumatikama, 40%, 8 dalších kol ještě. To je pořádná porce, ty vole, vyplatí se to. Zatím, dokud držíme pozici, může být safety car. Půjdeme do toho. Já to risknu, protože 20 sekund pit stop navíc, i když přezujeme na červenou, ty vole, tak těch 20 sekund nenastřádáme. Když tady je příležitost i trošku pomalej jet v tom vláčku, využít možná nějakého safety caru, tak to zkusme. Dáme light a uvidíme, co svedeme. Teďka jsme tady pořád v tomhle chumlu jezdců, pomůžeme tím i Romanovi, když to tady budeme trošku špuntovat a zkusíme vydržet na té trati co nejdéle a zase změníme strategii a zkusíme na jeden pit stop vydržet to a doufat třeba ještě v safety car jeden, který by nám pomohl. Mezitím Roman i z baterií pořád za Magnussenem, naštěstí to není Tsunoda, ten je třetí. Norris se vypracoval na druhé místo postupně. A podívejte se, jak je Leclerc nalepený na našeho jezdce. Svíští nám to tady brutálně, no. Vydržíme. Musíme co nejdéle. A ještě z toho je souboj. Schumacher teďka. Mick Schumacher pod tlakem Davida. Teď to možná Sainz zrubne oba. Ne, držíme se stále. Schumacherovi z dvojička to tady špuntuje celé. Ale já jsem trošku vyždímal té baterie víc, než by bylo zdrávo. Nepomohlo to v podstatě absolutně k ničemu. Norise ještě pitstop jeden čeká. Pro Schumachera také by to byl poslední potom. Tak uvidíme, jak se to vyvine i mezi ostatními. Tady vidíme všichni na bílých v různé fázi opotřebení. Někteří ještě nebyli ani jednou v boxech a startovali na těch bílých pneumatikách, mezi nimi i Mick Schumacher.
28 kol před cílem, takže uvidíme. Tento bude chtít také dlouho podržet, podle mě, a na zou žluté. Takže oba Schumacherovci možná mají teďka stejný nápad, ale Sainz, to byl Leclerc, to nebyl Sainz, to je Leclerc, který se tam probil přesně oba. Podívejte se, jaké má rázem tempo na těch relativně ještě čerstvých pneumatikách. A odstřelil brutálním způsobem. No a zbytek musíme blokovat. Blokovat a musíme tlačit, abychom trošku vybalancovali ty pneumatiky. Tu agresivní jízdu Gasly s Ricardem, obě Audiny už se tam budou chtít tlačit kupředu. A Roman se tam blíží také k té skupince, celé se nám to stlačí postupně dohromady. Myslím, že stačí balans teďka v tuhle chvíli. A necháme to být. Teoreticky by možná mohl Roman... Ne, není dost blízko, teďka ještě baterii šetřit nebudeme. Na to čas teprve ještě přijde. Teď to asi přijde. Double předjetí od Audin, jedna zleva, jedna zprava. Schumi to tam bere defenzivně vnitřkem a pozici si uhájel a uhlídal. Roman Staněk už za Magnusenem relativně blízko, ale pořád ne dost blízko. Ale jo, už ano, myslím, že můžeme dát Harvest na chvíli. Alespoň pro zatím. Sainz se tam bude blížit, ten má taky už ty pneumatiky docela sežvíkané. Norris se probojoval mezi tím před Vettla do čela závodu. Mercedesy vysoko oba. A pozor, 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 je tady Tsunoda, Giovinazzi a Zhou, jejich první pit stopy. A přezouvají určitě na žluté pneumatiky, už teď teda. Mezitím se tady Ricardo dostává před bratrance Schumacherovi. Před jednoho i druhého, takže dvě mouchy jednou ranou. Schumi na 30%, už tady máme výstražné varování, ale nedokážeme vydržet tak jako Giovinazzi, Zhou a Tsunoda na těch žlutých, pokud bychom stavili takto brzo. Takže ještě potřebujeme chvíli vydržet. Tak, už se to blíží, dámy a pánové, budeme přezouvat. Raději trošku menší tempo na těch žlutých, než teďka pod 30, kdy už to opotřebení začíná hrát brutální roli a ty časy se extrémně propadnou. Takže raději zkusíme zajet do boxu o chloupek dříve. A ano, nazujeme na čerstvou žlutou sadu. Teď už to i vyžvíkej, ty pneumatiky ve zbytku kola, co to půjde, tlač, tlač, tlač. Co Roman, který tady šetřil, je teď na 10. pozici. A živě tady sledujeme obrovské probrždění Carlose Sainze, který se rozflákal a z toho by možná mohl být nějaký virtuální safety car. Pravděpodobně asi nebude nic, když tu máme úlomky přímo u tratě, ale to je velká rána pro Sainze a to bude asi DNF, ten vypadá, že je úplně mimo. Buďme rádi, že nesestřelil Romana, protože od toho nebylo vůbec daleko. Pojďme zabrat trošku, protože Magnussen začíná ujíždět. Ať nám nezdrhne z DRSka. No a pitstop se bude blížit. Tady Schumi, za ním Verstappen, který tam teď tlačí. Sedmá příčka pro našeho jezdce, ale samozřejmě to bude brzy propad dolů. Jakmile zamíří do boxu ke svým mechanikům. Pojďme to tam skrouhnout. Je tu pitstop. Poslední z pitstopu pro Davida Schumachera z největší pravděpodobností. Doufám, že se to... No samozřejmě to bude propad až někde před Sainzem možná. Na poslední pozici ty rozdíly tam jsou malé. Ale už nás žádný pitstop nečeká. A postupně půjdeme vzhůru. Tady Roman Staněk v souboji s Valtterim Bottasem, který je na čerstvých pneumatikách. Vettel za ním je na čerstvých žlutých dokonce, takže ten teďka bude svištět také rychle. Pitlane nám opustil David Schumacher na 18. příčce a teďka musí vydržet nějakým způsobem do cíle. Na těch žlutých pneumatikách, tak uvidíme. Roman 9. a jeho čeká propad dolů v boxech Sainz, který tedy teprve ještě byl v boxech opravovat. No a Staněk nestíhá tempo velice rychle jedoucího Kevina Magnusena, který teďka nabírá rychlost brutálním způsobem a ujíždí mu extrémně. Potřebujeme se docvaknout i s použitím baterie, cokoliv, co máme k dispozici.
Nevím, jestli to ale pomůže, protože to vypadá, že jakmile zase vypnu baterii, tak ani s DRSkem se Magnusena neudržíme, teď už to necháme na tu rovinku, ale na útok to určitě nebude. Last lap was a purple lap. Ale bylo to na nejrychlejší kolo závodu, člověku se zdá, že jedeme pomalu, že Magnusen byl rychlejší, ale tenhle push způsobil nejrychlejší kolo. David je kousek za svým bratrancem, kterému pitstop vyšel lépe, ale má ty pneumatiky jetější, jsem zvědav, jak oni to vydrží, když my to ani možná nevydržíme. A jeli jsme do boxu později, ale už bude brzy za ním a brzy v DRSku, takže zatlačíme do té doby, než se tam dostaneme. A Roman bude stavět kolem 41. kola, zhruba 40. 41. Gasly zamířil do boxu, zatímco bohužel neúspěšné snahy Davida Schumachera dojet svého bratrance. Vyždímal se na to veškeré jeho palivo, ale pořád není v DRSku. Kousek zatím, ale bohužel to nestačí, je to totálně v háji, Šumi Mick je prostě v tuhle chvíli a v tuhle fázi závodu rychlejší, 48%, už brzy pojedeme do boxu, ty pneumatky už by to teď asi vydržely, takže možná raději pojďme už dát, stejně musíme do boxu, takže pojďme to vyžvíkat, dáme push, dáme rychlé kolo do boxu, potom dáme rychlé kolo z boxu a přezujeme. Takže teďka push, stáhnout Magnusena zase trošičku, ale tohle se mi nelíbí. Pneumatiky, ty vole, až Mig ještě šetří ty pneumatiky a přesto jede rychleji než my, protože měl pneumatiky v horším stavu, teď už je má v lepším stavu než David, což je masakr, to opravdu nevím jak dělá, že jede tak rychle, že i mi přes veškeré tlačení a on ještě přes šetření jede stále rychleji a nedá se dostihnout nijak. Romana pitstop čeká i Romana v tomto kole, využije ještě zbytku pneumatik. Třetí pozice pro Romana Staňka, ale to nebude mít dlouhého trvání, pochopitelně. Tady vidíte zbylé pitstopy. David už v mínusu a už prostě... Ale pozor! Já už byl skoro v DRSku, ty vole. Baterie, pneumatiky, všechno. Dupni na to do další DRS zóny, ať je pod tu vteřinu. Já to teď nemůžu vypnout, protože podívejte se, ono to zase naskočí nad vteřinu samozřejmě. Ty vole, není Schumacher taky nějak poškozený nebo co? Není, proč jde tak špatně teďka najednou? No nedá se nic dělat. Tohle už musíme vypnout, baterii už taky. A pneumatiky už taky. Do boxu zamíří tedy z třetí pozice Roman Staněk, na kterého tlačí Valtteri Bottas. Ještě 20 kol nám zbývá do cíle, Russell z první pozice také opouští vedení závodu. A nestihl už se mu to přepnout, bohužel. Je to pit stop. Tak kde se nám Roman vynoří? Někde u svého týmového kolegy. A pravděpodobně za ním tedy. Takže je to tam, i Roman už má pit stop za sebou. Stihne to. Pojďme dát agresivně, ať rychle zahřejeme ty pneumatiky, push nechejme. Teďka tady budou na nás ti divočáci hladoví. Tak a pojďme se podívat, jak je kdo na tom. Ještě čeká pitstop Verstappena, možná Bottase, jinak už všichni pojedou takto na žlutých čerstvých až do cíle. Takže, co se strategií týče, tam už je víceméně vše vyřešeno. Teď už to na nějaký posun kopředu nevypadá. No, body jsou nám daleko vzdáleny, ale Šumy už je za Šumim aspoň. Nemá DRSko, takže by ho mohl rubnout. Ale bude muset také vydržet na těch pneumatikách až do cíle, takže ho bude muset potom někde během jízdy dát na šetření, protože tenhle propočet natěsno je s šetřením. Já pořád jedu stále ještě na žlutou, takže... nechce se mi, ale budu muset. No a
Ještě poslední pit stop pro Verstappena, který na zlu červené pneumatiky propadl se dokonce za Romana Staňka. Ale na čerstvých červených. Teďka bude svištět. Ty dvě vteřiny rubné, tak během... Tři vteřiny rubné, tak během dvou, tří kol. David se dostal přes Mika. A Ricardo už loví jako další v pořadí. Roman Staník je v tomhle vláčku také, ale s tím s tou poškozenou šasí to tempo není moc dobré. Ještě visí drobný otazník nad Bottasem. 43%. Je možné, že by mohl zajet do boxu. Občas jsme viděli, někdy jsme viděli v případě třeba Alonza pár závodů zpátky, že tam vydržel až snad do 8% nebo 6% nebo kolika. Pokračující šumachrovský souboj. A také jsme ale zase viděli někdy, kdy AIčko i třeba u 40 jelo do boxu. Takže uvidíme. Šance tam je. 8 kol nám zbývá do cíle, 12. a 16. místo a Verstappen už je tady za námi. A ten, myslím, to pěkně pročísne velice rychle. Uvidíme, jak dlouho se nám ho podaří zbrzdit. Ale Davidovi už odcházejí ty pneumatiky, ten už bude muset jet na light. 49% na žlutých, 8 kol před cílem. Uvidíme, co nejdéle to půjde, tak zkusím držet žlutou. 53. kolo. Verstappen stále za Staňkem. Nemůže teď využít své rychlosti a dostat se nějak upředu. To mě překvapil tedy, zatímco jeho týmový kolega vede pohodlně náskok před druhým Russellem. Vettel si jede pro bednu. Bottas ho jen tak nedostihne, protože má zničené pneumatiky. Leclerc s nejrychlejším kolem, pátý, a za ním šestý Giovinazzi, Aston Martin na šesté pozici. Což v realitě dneska touto dobou není nic extra překvapivého, ale pro tuhle kariéru by to byl fantastický výsledek pro Giovinazziho a velice špatná zpráva pro nás, protože by nás tím pěkně přeskočili. Takže doufám, že ho Perez, potažmo Gasly a Zhou zboří. No, Zhou taky nesmí na body. A jak vidíte, Dani se dostává před Davida. Pneumatiky už začínají odcházet do kytek. 38%. Brzy tam bude další v pořadí Magnussen a Staněk. Obávám se, že tady bychom už ale museli očekávat nějaký zázrak, abychom se dostali na body, ale někdy tam bývají kolize dvou, tří jezdců a podobně. Může nastat chyba, jsou tady malé rozestupy mezi jezdci a stačí nějaké roztočení nebo probrzdění a okamžitě se ten jezdec propadne až dozadu, takže pořád do posledního kola se může stát cokoliv a nic není ztraceno. Ricardo předjel Mika Schumachera. David se ho drží zatím stále. David ale dobře pracuje s tím palivem. Pořád plus 2, plus 3. U Romana to klesá trošku do červených hodnot. Možná, že si budeme moci dovolit v závěru dát ještě push. Ale bude to natěsno. A možná budeme naopak muset i šetřit. Tady se Ricardo dostal i před Strola. Ten velice rychle, jakmile se dostal dopředu naší skupiny, tak upaloval kupředu. Giovinazzi už je sedmý, což je super. A Gasly už je na něm nalepen, což by bylo ještě lepší. Takže doufejme, že Giovinazzi klesne co nejvíce, to bude možné. No i Vettel nás asi netrápí, protože myslím, že Alfa Tauri nazbírala dost bodů. My se vlastně můžeme podívat. Standings konstruktor z Alfa Tauri má bodů, no, plus 15, 26. Takže mají teď 11 bodů, no, není to dobré, není to dobré, že jsou tam, kde jsou. 57. kolo z 58. Šumi mu to vydrží, Šumi mu to vydrží, já věřím, že mu to vydrží. Ještě těch pár posledních kol. Stroll tady také výrazně odpadl, jak je na tom on, 33, ale bílé. Bottas 28, ale bílé. To bychom se mohli dostat před Strola. Podívejte se na to. Push, deploy a zkusme to.
Norris mezi tím nejrychlejší kolo převzal. Ne, vjel do posledního kola, blbě jsem se podíval. Roman naopak bude muset asi šetřit. Deploy necháme ještě asi na rovinku. Počkat, tady je. Pojď, on má taky ale sežvíkané ty pneumatiky, takže tam oba jakoby to tam špuntujou na těch zničených pneumatikách a Roman už bude muset dát konzerv. Šance ještě získat 12. pozici tady pořád je. Stroll to bez DRSka zatím drží zuby nechty, ale David do toho půjde. To by byl nejlepší jeho výsledek zatím. A velice dobrá práce. Ještě ale nechválme před cílovou čarou. Je to tam, postupuje na 12. příčku. Roman za Magnusenem už ale musí šetřit. Má ale dost baterie na zbytek kola, takže do konce kola už může využít. A uvidíme, jak to David zvládne na těch 26% vyžvíkaných žlutých pneumatikách. Baterie v háji, palivo klesá pomaličku. A Norris je vítězem závodu, to je myslím jeho první vítězství v sezóně v jeho novém týmu, takže gratulace Norrisovi. Russell a Vettel bude mít bednu. Leclerc ho dojel do DRSka, ale neporazil ho. Giovinazzi nakonec 8., takže těch bodů nebude mít Aston Martin tolik aspoň. No a tady už by to měl David Schumacher dotáhnout do cíle na velice pěkném 12. místě. Jeho nejlepší výsledek, super práce. A udrží to. Roman tady ještě v souboji s Magnusenem, ale bude to 16. pozice. Na to, že měl penalizaci a bouračku a poškozený vůz v celém zbytku závodu, tak OK. Zklamaný bude Verstappen, který na poslední stint nazvu červené a asi měl také poškozený vůz po nějakých těch průserech, protože se nedokázal vůbec dostat kupředu. Tady vidíme tady finální výsledky. Leclerc nejrychlejší kolo. Sebastian Vettel 8 pozic získal, Giovinazzi 9 pozic, 4 body pro něj. Není vůbec dobrá zpráva na bodech i Williams, to také není dobrá zpráva, to bude Tsunoda s Haasem. To bude mega boj tam mezi námi. Tohle bude šílené. No a tady vidíte zbytek jezdců. Tak toto vypadá v průběžném pořadí. Norris se dostal do čela šampionátu. Jeho první výhra, druhé pódium, Leclerc druhý, třetí Russell se tam vmísil mezi ty Ferrari. Potom Sainz, Gasly, Verstappen, Vettel, sedmý pěkně. Tady vidíte zbytek, Roman Staněk 12. místo, Giovinazzi ho přeskočil. Bottas už docela utekl, ale tady to je boj. Zhou Guan Yu a bez bodu, ty vole, Ricardo s Audinou pořád nemá ani bodík, zatímco Gasly 26, OK. No a v poháru konstruktérů, tady Ferrari na první pozici, těsně za nimi Red Bull, třetí Mercedes, Alpine, Audi, Alfa Tauri, stejný počet. No a my s Aston Martinem máme stejný počet a Williams s Haasem nám dýchají na záda. A vývojové bodíky. Další bodík pro Romana i pro Davida. Super, super. Finance opět kolem 4 milionů a zisk. Tak to je skvělá zpráva, máme dokončený design nového předního křídla. Tím pádem doufám a zadního, že oni byli ve stejný den, myslím. A 11 dnů máme do Imoli. Teoreticky bychom mohli mít dost času na to, abychom alespoň pár těch křídel udělali a měli je na vozech, nebo na voze, uvidíme, tak to je super, to bychom mohli mít pěkné upgradey na Imolu, tak uvidíme. Sezona pokračuje, bude to boj, ale je to zatím velice zajímavé a po kručcích jdeme vzhůru, tak uvidíme. Pro dnešek to bude vše, já se budu loučit, děkuji vám za komentáře, za lajky, pokud se vám i dnes video líbilo, dejte mu palec nahoru, díky všem a uvidíme se zase příště na viděnou, naslyšenou.